A jednoho z oceněných teď máme i u nás ve studiu Petr Ryska, generální ředitel obchodních tiskáren. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Rysko, vy jste byl označen za mladého nadějného manažera, uspěl jste tady v této kategorii. Jak se pracuje generálnímu řediteli obchodních tiskáren v České republice? Jak byste popsal pracovní prostředí v České republice? Tak já si myslím, že není důležité, jestli je člověk mladý nebo mladý manažer v uvozovkách nebo starý manažer. To jsem nezpochybňovala, to v žádném případě. Jaké je podnikatelské prostředí? Je pro všechny stejné a určitě v dnešní době ty klíčové oblasti jsou například zajištění odbytu pro vaše zakázky, vyrovnání se s tou krizovou situací, která tady byla rok, 2 roky zpátky, takže si myslím, že ty témata jsou hodně podobná. A co se týče nějaké politické podpory, protože v dnešní době, byť máme nejsilnější vládu v novodobé historii, tak stále má problémy sama se sebou. Jak vidíte ten politický background z její strany? Dělá dost pro to, aby se tady podnikalo dobře? Tak politickou situaci bych nerad komentoval. Ale máte třeba nějaké zkušenosti z vaší praxe na základě legislativy, zákonu a tak podobně? Určitě. Musím říct za sebe, že je obtížnější určitě provést reformy v měřítku státním, ale kdyby jsme tak dlouho dělali reformy nebo nějaké kroky a opatření tak dlouho, jak je dělá česká politická garnitura v podnikání, tak bychom asi dlouho neuspěli. Budu trošku kritický. Máte klíč k úspěchu? Klíč k úspěchu, možná to bude znít jako klišé, ale opravdu je to staré moudro a všechno je o lidech, takže závisí na tom, jaký tým lidí se kolem sebe vytvoříte, jak ho poskládáte a i to ocenění já vnímám spíš jako ocenění celého týmu, není to individuální ocenění jenom pro mě, ale je to zásluha prostě celého top managementu společnosti, že se nám podařilo dostat tu firmu tam, kam jsme ji dostat chtěli. Vy jste taky zmiňoval období krize. Máte pocit, že ve vašem oboru už je definitivně za vámi, už se vám daří lépe, nebo jste třeba krizi vůbec nepocítili ve firmě? Já musím říct za naši společnost, že jsme měli trošku výhodu, protože se pohybujeme v oblasti, že dodáváme etikety, obaly do potravinářských firm a nápojových firm a tam přece jenom ta krize pravděpodobně nebo určitě nezasáhla toto odvětví natolik, takže u nás se neprojevila krize ve smyslu třeba poklesu objemu objednávek a zakázek, ale určitě se projevila, řekl bych, ještě ve větším tlaku těch našich zákazníků na naše ceny, takže jsme se tomu zase museli nějakým způsobem přizpůsobit ve firmě. Vedl jste, co by manažer, lidi jiným způsobem, než třeba jaká manažerská rozhodnutí děláte dnes? Změnilo se něco i v tomto ohledu? Musel jste se přizpůsobovat na nové okolnosti? Já myslím, že ne. Skutečně ten styl toho vedení je víceméně konzistentní a neřekl bych, že díky krizi nebo že díky tomu tlaku, který byl v těch předchozích letech třeba větší, že bych měl nějaké manažerské kréda nebo nějaké zásady, které mám. Co vás v tuto chvíli, co by manažera, generálního ředitele společnosti nejvíce trápí? To, co nás nejvíc trápí, a zaznělo to tady před chvílí v jiném komentáři, je samozřejmě rostoucí cena ropy, která se projevuje vlastně i na vstupních cenách našich surovin, protože největší nákladové položky nebo největší nákladová položka v poligrafii je cena materiálu nebo vstupy. Takže samozřejmě tím, že tiskneme na folie a ta cena folií jednoznačně je závislá na ceně ropy, takže to je pro nás velice negativní. Snažíme se samozřejmě částečně nebo musíme to částečně přenášet na zákazníky a ne vždy jsme úspěšní v tomto, takže pak musíme na to reagovat samozřejmě i vevnitř společnosti. To byl Petr Ryska, generální ředitel obchodních tiskáren. Já vám děkuji za návštěvu u nás v Ekonomice ČT24. Naschledanou a hodně štěstí.